do rohudu. Jo, ještě zkus příště. Hezky to vyřešili. Kombinační hraje. A skloužu. Tak to nebylo nejblíž. Nastavujem čas, dokud dáme gól. Hezky. Použijte 1839. Ty mám paměť. Brabčáku, šátek! Jo, šátek! No a jsou zde opasné. To je ta fatalita, to je. Brabčák byl tak rychlej, že mi vyběhl ze záběr. Uzněna. Já mám v životě strach ze dvou věcí, z míče a z kopce. To je to správně turnej. Tak asi jo, no. Padne mu na hlavu. A pojď, tyma, tak si tě hrozně dám. Jo, ole, ole, ole. On se svítnu, to je patí. Šestej, pojď sem. Dělej, pohni, dostaneš míčem. Minuta do konce. Jo. Já jsem zapomněl, tak mě to strhlo, jsem zapomněl švenkovat kamerou. Musel by se ho někdo A jumping jump to song. Kiska going da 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 da. Jo, škoda. Dáme bariéru a konec. Tak efektně zakončíme, pokud si to nepůjde, on tak takhle jedí. My bychom se staň s tím, to je strašný. Ježiši. Jo, to bude dobrý konec.